Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Satisfactory. Minule se skončilo ve vápencovém lomu. Dnes bude pokračovat výstavba a další spousta věcí. Tedy tady máme první a jdeme se podívat na další. Doufám, že se vám každopádně video bude líbit. Enjoy. Tam byla jedna, tady jsou další dvě. Tedy tři těžičky, velké zásoby, udělám tady nějaké sklady, podlahu, bude to velký a mělo by to bohatě stačit. Důl, dva, no spíš tři. Tak. Jaký důl dva, čo? Zajímavý. Ty čárky, co tam lidi jsou, tam ne. Zadělá fakt jenom tady, v tom pohledu. Interesting. Můžu to schválně napíchnout už teď? A tak for fun. A došáhnu. A já? Došáhne, dobré. Dobře jsem to spravil, došáhne to až dolů z vrchu. Električka. Takže jo, no. To si měl trošku zvednout. Základy. Ano. Šest, šest, šest. Ach, to je jedno. Je nedole. Aby by to potom chtěl si mistit ten dynamit už. To. To mi jebnu takhle.
Bude to těžit i přes podlahu, nebo nebude? Pochtivě. Ale já to zkusím, jako... A, to je tak. A. No, tak for fun zkusím, jako jo, ale... Počítám, že to by mělo být normálně... ...důl dva. Tady pojišky. A jo. Proč máme tak slabou kapacitu? Jak slabou? To nemá uhlí, ne? Nebo... Buď to nemá vodu, anebo to nemá uhlí. Většinou. To by mohl být jediný problém. Ale to je fuk, tak ty základy tam nechám, no. Však těžit to bude aj s tím. Hej, mi jdem to zjistit. Vypadla nám elektrika. Všadě. Nic nepracuje. Říkám, tak jukneš na uhlí a uvidíš, no. A nebo voda. A nebo to uhlí. Jako je, je to možné, jestli tam... Jak mohlo to jít z uhlí? Do toho, to jít, on jde strašně pomalý. A však furt tam valí. Proč to do těch pásov to šlo? Tak, no jo. Moc fabrik? Jde to CS-ko, alebo nie? Nie. Ty jsi to tu odpojil? Ano, protože to vůbec nevyrábilo. A to už je odpojené i... To je odpojené x hodin, ježišmarja. To už je odpojené tak 14 hodin minimálně. Čo myslíš povedať, že vypadlo kvôli jednému reaktoru? Červy, je to možné? Tuto je málo uhlia, aha. Jako neviem, jestli sa nieco stavilo. Ne, tak... málo uhlia ide do nekerých. Tu je 10, ty vole. Nekerých je 100, nekerých je 10. Prvé sem napojiť jeden pas. Jo, ne, tady... Počkej, keď hen ten pás, čo je hore, ty si napojíš. Jaký pás hore? Čo teraz si vyvidol? Čo sú tam ty dva? Ty si napojíš hen tam, od hen ten? Počkej, hen tam, hen ten, o čem mluvíš? Ten, jako to si o tom, co, dneska, o tom, ty vole, co je uhlí? Nie, o tom, o tých banánoch, čo tam vezeš. O čom víš, aby som si to teraz hovoril? Že to je napojené, ale... To uhlí jede na vrchu. Ten vzadu. To čo si napil ešte dneska? No však to je napojené. To čo si privídol dneska, kde má už vyvedené konce na tej veľkej plošinke, kde nikam ty páky nevedú. Nechcem byť ako blbý, ale nie som slepý až tak. Ja neviem co myslíš, že sú úplne na páčnej strane. Víš čo si dneska stránke. Dovidol? Dneska to uhlí, čo si dovidol? No však to uhlí je zakončené na rampě a má zaplou elektřinu, takže ta je zapojená. Dobré. No. A teraz si to vysvětlím po slovensky. Nestíhá to dodávat uhlí do tých elektrární. Vás to nestačí. No tak. Takže som navrhol plán, že ty si napojíš to vzadu, čo si dneska ráno dovidol. Jo takhle, no. A já napojím tyto dva. No, no tak. Až dodělám cementárňu, tak možno. Může být. Nebo taky nám vypadlo uhlí.
Proč nám vypadlo? Došlo? Ne, toto ne. No asi 10 metrov. 10, možno 10-20 metrov spásu není uhlí. A potom zase je. To je divné. By se nemělo stávat. Bude někde nějaká krpa. A takhle na vrchu už nebudu, takže tady je to jedno. Likvidujem tady to, dole. Já za toho to tam napojím, nech to doplní, lebo... Jo, jo, klidně to napoj. Jako trubek je dost. A tam to bohužel hod. Pomalu to vyrábí, no. Nedá se. Ono, keď si napojíš henty dva spásy, alebo jeden. Tak to pomalu jak blbé, to je ono. Ale... No, já jsem... Dva pásy na to. Hele, já jsem čekal, co s tím tam spastíš. Když jsi dělal tu plošinu, jak to dopadne, takže jsem s tím nějak nemanipuloval. A začal jsem dělat nic cementárně to dole. Co? Nic, spravil jsem ta plošina, to vše. No. A na ně se může naházet, že jo. Ostatné všechno. Čo nám to bude vyrábať, lebo tento stát úplný. Nehajme jedno. Všetky idú, prečo my? Ukáž. Vyzaj malé ste. Ale nemôže to mať veľký odber. Kapacita vždycky musí klesnúť. Aby to vyhodilo pozornosť. No, kapacita klesne, buď. Čo máme 958? Koho? Máme len 958 kapacity. To je nejaký divný. Tam bylo 1500. No. Jako ono postupně ubíralo, ale... A, sakra, došlo mi. Došel matroš. Takže už tam jedu. Ne. Ejkej mi, že tam zůstalo listí. Na mým betonu žádný travníček nebude a zmizel i šuter. Nice. Ještě tady ten šuter, aby měl u sebe nějaký... Něco. Všetky idú, pretaktované sú len 3. By nemalo veľa. Ale... Mi přijde, že ty keře dorůstají. Že já jsem to tady měl 100 pro čisté. Jako ta tráva jo, ta tam byla, ale... A ty keře ne. Teď jsou tu keře, takže keře dorůstají. A nějak jim nezajímají ani betonové konstrukce. Ustojí. Prvá, stabilných 958. Ale já udělám zatím. Zatím dočasně.
Ať to uhlí nestojí. Tak, tak sem nacpu. To je jenom dočasně, ať to uhlí zbytečně nestojí. Počkej, pozorím z toho uhlí, ale čisto teroristické, teoretické, můžeme tam načáhnout dozadu. A já to uhlí začnu ukládat tady do těhle hybridů, víš? A... To vlastně není... Voda. To vlastně není vůbec špatný voda nápad. Bude stíhat, aj keby čo bolo. Tam jo. Sú tri turbíny, to musí stíhat. Jasné. Čak, tak pozerám to uhlí, uhlí sa teraz doštosováva. Ale... Hádám, to vydrží. Nevydrží. Dobre. Ale ja som to udělal jednoduše, teďka som udělal dva, ty. Jako napoj si henten jeden, si napoj sem, dozadu. Ten jeden pás s tým uhlím si napoj sem dozadu. Jo, napojím, až bude čas, teď čas není, teďka jsem ho dělal... Tak je zložité natáhnout jeden pas? Ano, nemám na to čas, dělám něco jiného. Nebudu lítat od rozdělaný práce sem a tam a... Dobre, tak elektriku poriežím, keď vypadne další raz. Tak... Nebudem ju riešiť teda, mám jinou prácu. Tak. Ano, tu elektriku nepotřebuju. Vlastně to bych vítal jak šulin sem o tamo, do kolečka, furt po něčem, protože furt něco dochází. Dochází nič, no, odběráš moc. Ano, já vím. Tebe nestačí jeden pás na 4 a mne nestačí jeden pás na 9. Tak, napoj si ty dva. A jo, stromy dorůstají taky, by the way. Po nějaký době. Co to mal někde 40 motorů, kam zmizli? Motory zmizely na to, že jsou odeslané do vesmíru. Jestli chceš, motory jsou nové vyrobené tady u těch třech pod těma plošinama. Jsou tam vyrobené motory. A jelikož je to většině plný, tak je motory. Tam kolik? 50 a 34 motorů tam máš. Jak máš tu plošinu velkou, co jsi dělal, tak pod ňou byla jedna ta výroba. Nahoru. Musíš nahoru, v horním to je. Ten dolní zatím prázdný. A v tom horním toho máš povíc. To je mix. Já to teďka neřeším, co to je. Prostě co se vyrobí, to se vyrobí. Co je zadaný. Tak, že si vem, co potřebuješ. A já tady přepnu výrobu. A ještě žádný beton. Ano. Chce to beton a cel. No, beton mám jeden, ten tam klidně jebnu. Jak pozerám, ropu máme blízko. A docela jo, no. 2200 metrov, hen ten svoj rop. Tak. A ne celé Ečko. Tak. Dobre. A jo, musí tam být toxické, jo jo, to by nebylo bez toho. Beton je ocelový nosník. Kde je ta odvejde ty hovaza?
Ocelové nosníky už jsou aspoň tady. Oh, není možná. To je kolem dokola. Co? O, nosníky už jsou v tom druhém boxu, nádhera. Koukám, co tady dělá zase. Jako dole, nebo? Nahoře. Kaj si. Tam si. Tam je, tam je jenom to uhlí. Ale? To je cementáreň. Budoucí. Už jsem si hovoril, že jak si můžeš pomělit uhlí s cementem. No, no, to je cementáreň. Jo. A tam budu muset udělat ten šroťák tady na ten bordel. A tím to nacpu sem. A. Tímhle směrem. Tak, takže. Tráva, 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 tráva. To už je toxické. Tohle. Ale stihneš to prospeedovat, to toxicky, a masky budou na ten toxin jenom co uděláme tady těch 300 bazmeků, no. Okay. No jako, bude to puštěné, to jo. No, akorát se k tomu jak musím dopracovat. Teďka pojedu o mítky. Tuto chodí je fakt sranda. Kde seš, tam seš, jo no. Tak 10 000 stromů na metr čtvrcový, ty vole, a za tými stromy, že je ptýra. Tak jako, vyber si to, kde díry chceš prvý padnout. No právě. 15 000 betonů. Jsou to takzvané chodníky. Kvázi. Hmm. Je tam tolik toho betonu vůbec? Je, bych za 1500, počkej, tohle není beton. Tam je beton. Tak toto je on čau. Co našel pěknýho? To? Čo nám bude robit? Pokoko do energie. Naftu. Ne? Ropný poličko. Termál, ne? To je. Gejzíry? Jsem tam nikde neviděl. Taško, ta, nedají se prehlednout. No, nevšiml jsem si jich. Možná jsem až tam tím směrem nebyl. No, konkrétně u nich, anebo jsem je viděl a krátce mě proletěl v noci. Mám jednu bojku, dobré no, to poteku. S podtitulkem kurva piče, já se na to můžu vysrat, to spíš. Ne? Ne, že jsem tam prosprintil, že se na to můžu vyděbnout. No ne, ono gejzíry jako to generuju celkom. No. No. Takže já to tam bral šmírama a docela se mě dával. Nejsem se tam 3 hodiny s tím drbal. Nejsem s tam ale... Nejsem obkroužil tu naši bejzi okolo tam. Dvou, no spíš 3 kilometrů na široko. Kam až vojit. Já jsem vyšel furt rovno. No já to kružil po vlastně pláži a podobné. Ta pláž byla prd. A je potom taká pěkná červená krajinka. Tady dole? Se ti bude líbit. A tam v údolí.
Tak, doplněno. A... já vlastně potřebuji na to stavět hlavně cement. A zbytek mám. Tak. Tu. Už to jede, už to staví. Chtělo by to ale osobní výtah. Nějaký. Takže tady to uhlí taky nestíhá dva pásy. Kdyby tam byl jeden, tak to stačí akorát. To udělám ještě potom tak, že u těch tvých elektráren nebo takhle prdnu dva baráky plné uhlí a napojí se spojkou do toho, takže když pás by nestíhal, tak to, tak to dosype z toho. Kočina. Kočina už je ta velká. Čo to tu vrť? Jako... tých prišer na metr štvorcevi je tu tak 10. Jo. Jako je to tam celkem živý, no. Celkem je slabé slovo. Přímě řečeno, došel mi inventář, když jsem je lovil jenom. Dobre, označím aspoň termál, který to máme. To jsem říkal, že jsem si mohl brát na označování. Ale keď sa dostaneme k tej... naspak s takým štýlom, že bacha. No nem, jako... išel si tady, tak víš, čo toto je. Nevím, no. Jako... je to super. A hlavně v noci. No, v noci zde to tož není žádná výhra. To aspoň vidíš něco. No, jasné. Ale v té noci, když běžíš... a kličku. To je ten první strom, alebo to je ten druhý, který zabudnem? Přes ty jedovatý prdy. Jo, takhle. Co tam jsou? Myslím, že tě nějaká suka nahání. Ne, ono. Ideálně... No. Dostali se o to venčky, jo. To jsou také cestičky. Choj po nich. Jo, to jsou. No. Ten velký nasraný na nich většinou, potom tam potkáš dva prskavé, velké. Ideálně to, co prská zelený a modrý. To je fajn, protože to aspoň díky tomu v noci vidíš. Před sebe na dálku, protože vidíš, jak ten chrchel na tebe letí. To je fajn, no. Jako to už jsem hodně skřípal zubama, že potkávám samé tady ty zmetky a do toho ty včeličky jebnuté, které jsou taky na každém prdu. Ne, na každém prdu jsou v té buši. No, co na poušti hlavně? V buši toxiny. Ale
když jdeš po té růžové kytkové oblasti, no tak to je mor. Tam máš plivače, muchy, všecko. Tady tu verbež narvanou. Výrobu cementu spravíme tu. Tu spravíš, že je skvot a všecko? Jestli seš tady dole u mě, tak jo. Pozerám však. Jo, tady chci kompletní výrobnu fabriku. A tady budou hodně vysoké věže, plné. Jsou tady dvě trojky, tři trojky. Z každé budou dva pásy. A z každé bude jeden pás trojkový. Myslím, že to je jednodušší než dva dvojkové. Akorát... No, tady už pojedu trojkový pásy. Potom... Už by na ně mělo být dost surovin. Jsou dvě síla plné. To je to plné. Já vlastně to vítal. Takhle, bylo to tu strašně křivý. Kdyby se tu něco odpálilo, vůbec by mi to nevadilo. Kusek vody. Čisto no. Teoreticky týmto smerom. Ale ta voda, když se spustí aj sem dolů. Tak právě nad tým rozmýšlám, že by dostal to vydal kusek vody, tak jako tu je hore, kde som. Tak ona... Nemáš pri sebe náhodou dva... Já mám jenom ty věci, co aktuálně potřebuju. A ani trubky nemám. Mně jediné dráty. Dva vystužené pláty jsem chcel. Mám? Těch mám, ještě se opýtám, těch mám stovku. Tak já, jasné. Šupni dolů. Jsem dole. Můžeme čo vyskúšať, keď to pojde, tak natáhneme od auta a můžeme spravit tuto další elektrárnu. Tím, že hore máš uhlí. Jakože to, že ten třetí pás by spustil z dolu? Not bad. To máš dost velkou plochu na to, abyste sem nadspali, já nevím. Výtah. Z výtahu výtah? Do... Hele, výtah a seš dole. Ale je to pomalejší než to, ten silný pás, takže... Dáš sem maximálně, já nevím, 4 elektrárny. Vás by som nedával na tu... Chceš, že jsem nadspadu, ale tak si řekni, kam je chceš. Já sklady zjistím, že či sem dám vůbec Já čerpanu. Budu stavět sklady asi sem doprava. Ha! Dáš. A jeho tu rovno postavím, nech tu ostane. To bude taká fajná. Základnička. Železo? Jo, tam je železo. Mimo jiné. Kousek od toho uhlí. Myslím, že... Další výroba se sem dá dovíst.
dole, no. Tu by som začal vyrábať všetky tých chujoviny, jak sa volajú. Ah, nespomeniem si. Ty špeciály? Aj ty špeciály, aj hej ty. Ale toto môže ve finále tady ani nemusí byť sklady, nebo jo, no, môže byť třeba jeden sklad, nebo dva sklady na každou surku. A můžeš tady mít všechny výrobní linky, klidně. Naštosované po dvou, po třech. Ve finále, hej, no. Ve finále je to jedno. Protože je to obrovská betonová plocha. Čisto teoreticky a prakticky, a možná i teroristicky. Se můžeme dát kopu výroby, ale počkej, zjistíme... Ale je otázka, jak to naskládat. Aby to tu pěkně ladilo, sedělo a nezavazilo. Dobre, katérium blízko nemáme. Katérium nemáme nikde. Kilák, kilák jen tam. K tomu se nedostaneme bez dynamitu. Kilák, kilák a pol. Dynamit. Kilák a pol, kilák a pol na severo. No, já vím kde je, ale potřebuješ dynamit. Jinak ho nemůžeš těžit. No, co? Či kilák a pol hned je smerově. No, jsou na tom dva balvany. Na každém jednom? Kozval by to tři. A na tom... Ježiš, jako to... Na tom uhen tam. Kilák je tým smerom. Dobre, máme tu aj měď. Další problém vyriešený. Další výrobu. Železo je u katéria, u uhlí číslo 1 je... 3, 5, 7 železa. Kilák. Dobre. Kilák, odsud je... Dobre, to může být železo, které se bude využívat zase do základné. Ale on to může vozit vlak ve finále, že? Nemáme vlak. Bude vyskúmaný. No jo, za hodně dlouho. No. Pokud nesprovozdíme ropu, tak... vlak bude za dlouho. Škoda, že v tom nejdu udělat dveře. Ale kdo by to přerýzl, tady maže. To já jsem dělal zábranu. Aha. Kdyby se nějaká taha věc spadla, tak ať je zazdí. A neotravuje tady. Ej. Když mám to stejně nezavřu celý. Je tam vůbec ten základ? Není. ...91 betonový hlasník. Čisto... ...teoreticky, aj teoreticky... ...môžeme tu ropu začať robiť. Veci ja to budeme mať. A vyrábal by som ho hned na míste a odvážal už len hotový produkt. A ve finále na to môžu položiť ešte tohle. Jeby náhodou. Tak tady je vyvýšenina. Dobre. Čisto teoreticky... Keď si zoberiem toto, malo by mi to stačiť. Beton mám... Nemám trubky, potrebujem trubky, trubky, kde sú trubky? Prázdne, jak to, že je to prázdne? No, tu sú trubky. A jo, to sú druhé kontejnere. Aha.
Já. No, mě ďáky jsou už vyzerá, že by plné. Skoro. Možná si spodné ještě nejsou. Čeho mě ďáky? Spodné ještě nejsou. OK. Bude jich dost. Co jim všem říká, ke mně ďáky myslíš? Plechy. Ježiši, to čo je v tom výtahu? Adaptivní řídící jednotka. Modulární motor, OK. Jo, no, tam je věci. Tady to se dá krásně ještě využít něčím. Tak. Okay. Těch je, počkej, až budeš mě ten jetpack. Bude perča potom, teprve. Stěna. Ach, ten bug hry prostě. Oh, yeah. Jo, ty snimáci jsou často rádi. Taky taky jasný. Ne, v textu, že? Je, bok hry to, že já to vidím, tak je to stejný. Furt zas? Furt, ne zase. Ten uchatný bok prostě. Který by fakt mohli opravit. Jako som, nevadí mi, že pridávají nové věci do této hry, ale... Ty staré by mohli opravit. Mohli by opravit to, co by mohlo přinést. Což je ten multiplayer? Jo, na tom oni pracují, ale že je moc těžký. Udejně. Čo je to těžké, jo? Takže... Já nejsu vývojář, na to tě nemůžu relevantně odpovědět. To dokáže jedna společnosti, v čem robí chybu oni. To mi až sem. A. Jo. A tam, hehe. Jdeš, kersty jo. A. Jo, tak tady jízdy nebudou, no. Boční. Tohle musí stačit taky a to je výsledek aktuální práce. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchneme. Doufám, že se vám videjko líbilo, bylo tady více stavění. Každopádně zase příště u dalšího videa. Naviděnou.